Zdravím, milí čtenáři. Rozhodla jsem se, že pro vás udělám trošku netradiční video a bude to BookTag. Protože BookTagu je teďka opravdu hodně, tak jsem se rozhodla, že i já odpovím na nějaké otázky a možná se prostřednictvím těchto videí dozvíte zase něco o mně. Takže pojďme se podívat na první otázku. První otázka je, že kdyby si mohl být nejlepší přítel s nějakým autorem, tak kdo by to byl? Na tuto otázku jsem dlouho přemýšlela a myslím si, že by to byla asi Rainbow Rowell, protože se mi její knížky opravdu hodně líbí a vypadá jako, mám ji přidanou i na Instagramu a vypadá jako taková milá žena. Takže a mám ráda opravdu její knížky Eleanor a Park, Fangirl, Attachments a další, takže myslím si, že by to byla asi ona. A nebo možná Stephen Chbosky, který napsal Ten, kdo stojí v koutě. To by taky nebylo špatné. Máš ráda otevřené konce v knihách, tak já musím se přiznat, že je mám opravdu ráda, i přesto, že někdy mě to štve, že nevím, co se stane s tím charakterem, ale zase je dobré, že si vlastně můžete vy sami domyslet, co se nakonec stane a můžete si domyslet buď dobrý nebo špatný konec, i když někdy je to docela zřejmé. Ale třeba v knížce Dárce od Lois Lowry, tak tam to moc zřejmé není, protože to končí otevřeným koncem a je to takové, že vůbec nevíte, co si o tom máte myslet, protože konečně jste měli naději, že se stane něco dobrého a pak to skončí tímhle koncem, takže mě to vlastně štve. Kdybyste se mohli zbavit jakéhokoliv charakteru v knížce, tak kdo by to byl? Ale pamatujte na to, že by to změnilo možná příběh celé knížky. V tomto případě to asi změní příběh celé knížky, protože se mi opravdu nelíbil charakter v knížce od Robin Schneider. Myslím si, že se jmenovalo Tím všechno začíná, The Beginning of Everything. Taková žlutá knížka s modrou horskou dráhou. A tam mě opravdu hodně štval ten hlavní charakter. Už si ani nepamatuju, jak se jmenoval. Ale štval mě, protože byl, myslím, tenistou a pak měl nějaký úraz, takže musel prostě přehodnotit celý svůj život. A prostě není to možné, aby hned přehodnotil, aby si říkal, jo, všechno je v pohodě, byl prostě populární a najednou se přidal k nějaké partě, která vlastně populární vůbec nebyla a byl se vším spokojený. Prostě vůbec nebylo to vůbec podle normálního reálného světa, takže tím mě štval, jak byl vlastně strašně poslušný, protože takhle to ve světě fakt nebývá. Kdyby jsi mohla vzít nějakou fiktivní postavu, tak kdo by to byl? Píta! Já vím, ale on je prostě. Já vím, že spoustu lidí se dělí na tábory tým Gale, tým Pita, ale tým Finnick. A to je taky pravda, Finnick by tam taky byl, ale Pita, on je tak hezky starostlivý a i když v tom třetím díle prostě se změní, ale není to jeho chyba. A prostě je tak strašně milý a je to prostě kluk pekaře. A prostě strašně se mi líbí, takže určitě by to byl Pita. Pito. Tým Gale, ne. A takhle si přišla a hodně odběratelů. Ne, já si dělám srandu, ale tým Pita je lepší. Nejzajímavější jméno, které jste viděli v knížce, tak si myslím, že teďka právě jak jsem četla Kluk v pruhovaném pyžamu, tak tam bylo opravdu to nejzajímavější jméno, které jsem viděla, protože jsem vlastně neexistovala, že nějaké takové jméno, nevěděla, že nějaké takové jméno existuje. A je to Šmuel. Je to vlastně židovské jméno, píše se to S-H-M-U-L. A úplně jsem to nejdřív četla, že jsem vážně nevěděla, co to vlastně je za jméno. Ale pak tam vysvětlili, že je to typické židovské jméno a že Šmuelů je tam v tom táboře hodně. Takže to, ale je to vážně zajímavé jméno. Kdyby si mohla obsadit herečky do knížky tvé oblíbené, tak jaké by to byly? Rozhodla jsem se, že bych obsadila Fangirl. To znáte určitě tu knížku právě od Rainbow Rowell zmiňované už. A tam je právě hlavní postava Kate a její sestra Bren. A právě ta Kate je taková tichá, milá, skromná, čte ráda knížky. A Bren tak to je zase taková outgoing, ráda chodí na party a trošku to přehání. No, musím říct, že možná nejlepší herečky by se na to byly my dvě. Což samozřejmě není možné, my dvě bychom takhle nemohli hrát někde v hollywoodském filmu. Takže bych do toho obsadila nějaké dvě teenagerské známé herečky. Ale nějak zrovna nevím, které. Nějaké je hodně slavné. Já nevím, tak. Nějaké prostě, co mají rádi čtení a co mají rádi party. Tak. A vyberte si. A teďka trošku taková typická otázka a to, jaká je vaše oblíbená klasická novela, klasická knížka. Tak to bude asi Velký Gatsby. Ten se mi opravdu líbil, byl moc hezký. Je to taková krátká knížečka, kterou máte přečtenou za chvíli, ale přitom má v sobě strašně moc mouder a hezkých myšlenek. A je to prostě strašně hezký příběh, který se mi líbí i zfilmovaný s Leonardem DiCapriem. Jaká je tvoje oblíbená obrázková knížka z dětství? Tak jsem si vzpomněla na Andersenovy pohádky od Hanse Christiana Andersena, ty se mi opravdu líbily. Tam byly takové ty pohádky jako Děvčátko se zápalkami, potom
Děvčátko se zápalkami, pak ten vojáček, ale nepamatuju si úplně přesně, ano, cínový vojáček a strašně pěkné pohádky, které vlastně nikdy neměly ani hezký konec, takový ten typický americký happy end, ale měly vlastně i smutný konec a v tom bylo vlastně i to poučení, že to není vždy dokonalé a strašně se mi líbilo, že tam byly strašně pěkné ilustrace a pokud ji někdy najdu, tak vám ji určitě ukážu. Půjčuješ si knížky z knihovny, půjčuješ si od kamarádů nebo si je ráda kupuješ? Tak myslím si, že v tomto případě už můj názor znáte. Já si knížky nejradši kupuju, protože mám ráda, že je mám u sebe tam na police, můžu se pak na ně koukat, které knížky jsem přečetla a říct si, jo, tahle ta byla fakt dobrá, tahle ta se mi až tak moc nelíbila, ale všechny mají tak krásné obálky, že prostě je slastce na ně jenom koukat. A od kamarádů jsem si půjčila, nebo vlastně asi nepůjčila. Já většinou půjčuji kamarádům. To je asi tak. A z knihovny jsem si taky samozřejmě půjčovala, ale to spíš, když jsem byla menší, protože, jak říkám, mám ji ráda na police a když si ji půjčuju z knihovny, tak mě pak mrzí, že je pak musím vrátit zpátky. Ale některé knížky jsem si půjčovala několikrát, třeba takový nějaký deník, to si pamatuju, že jsme i s Ádě četli nějaká Melanie, možná se to jmenovalo. A bylo to docela vtipné. Takže to se mi líbilo, půjčovala jsem si to několikrát, ale prostě nejradši si knížky kupuju, abych je pak měla hezky doma. Což samozřejmě znamená, že doma stále nemáme místo na nové knížky, musíme je stále přeskupovat. Máš na police komínek knih, které musíš přečíst? Tak v poslední době ano, předtím se mi to nestávalo a často jsem trpěla záchvatem a bibliofobie, což vlastně znamená, že nemáte co číst. Ale teďka, jak jsem si přivezla knížky z New Yorku a jak mi posílají různá nakladatelství knížky a prostě jak tam mám ještě knížky, které jsem nepřečetla, tak se mi tam začínají hromadit, jak můžete vidět. Takže už opravdu s tím musím něco udělat. Natočím i video knížek, které si vezmu na dovolenou, protože tam si jich musím vzít opravdu hodně, protože tam je to skvělé ležet na pláži a jen tak si číst, ale to už docela odbočuji od tématu, takže ano, mám jich hodně a začínám mít s tím problém. Můj to bibliofobie. Líbí se ti nápad e-knih, nebo máš radši knížky normální? Tak můj názor samozřejmě znáte. Mám ráda knížky normální, mám ráda, když je držím, mám ráda, když si čtu, když prostě to můžu rozebřít, když cítím ty stránky, když vidím ty slova. A nemám prostě ráda čtení na e-čtečkách, na e-bookcích, protože já vím, že je to dobrý nápad, že tam vlastně nosíte sebou celou knihovnu, ale prostě to není ta opravdová knížka a to mi na tom vadí. Nemá to tu vůni. Právě, nemá to tu vůni a k tomu se vztahuje další otázka, jestli čichám ke knihám. Ukaž mi nějakou knížku, co tady máš zrovna, Áďo. Počkej, to by si mohla čekat tady. Je to vůně, zrovna tahle ta knížka nevoní, ale... Zkusíme další. Tak dobře, zkusíme další. Ale jinak jsem book sniffer, ale tohle, kdyby tady šla už technologie, že byste si k tomu čichli, tak věřte, že tahle knížka by vám opravdu nevonila. Manga voní hezky. Moc ne. Ale jinak ráda čichám ke knížkám, ale jak jsem říkala ještě k té první otázce, nemám ráda e-knihy, protože já říkám, někomu to může vyhovovat, ale mě to prostě nevyhovuje, protože mám ráda ten starý pocit toho držení té knížky v ruce a té obálky. Zničila jsi někdy omylem knížku? Tak já musím říct, že knížku jsem nikdy nezničila, ale jak Áďa pořád opakuje dokola, že jsem prý zničila Atlas mraků. Ano. Jenomže já jsem ho četla na pláži a ano, ta knížka... Ale kdyby, ono to vypadá jako salát. Nevypadá to jako salát, je tam jenom zlomená omylem ta vazba. Omylem. Protože jsem to četla na pláži, a tam... Víte, jaký jsem s tím měla problém, jak jsem si málem mlátila hlavou o tu knížku, že jsem si ji koupila v angličtině. Tam bylo 500 stránek naprostého mučení, i když ta knížka je přenádherná, tak prostě dostat se přes tu první část bylo příšerné. Takže jsem opravdu ji četla takhle na pláži a měla jsem ji takhle rozevřenou samozřejmě, protože mě pak už bolely ruce, tak jsem se musela různě lehat. A prostě se ta vazba zlomila. No a Áďo, ty nemáš to říkat, ty si říkala, že si ji přečetla, že doteď si ji nepřečetla, takže ty tady máš taky nějaký problém. Ale nejde o to, že jsem si ji nepřečetla, tady jde o to ničení knížek. Jaký je tvůj oblíbený film podle knižní předlohy? Tak těch je opravdu hodně, můžete se podívat i do článku Knižní pokec, tam jsem to vlastně rozdělila do dvou částí, ale je jich opravdu hodně, samozřejmě Hunger Games, ty se opravdu povedly, potom Room, a potom Černobílý svět a spoustu dalších a dalších zlodějka knih, které se mi opravdu líbí, protože po knížkách jsou další mou opravdovou vážní filmy, což určitě víte. Tak se vždycky podívám, buď jsem viděla zajímavý film a je to podle knížky, že si ji musím přečíst, nebo jsem četla zajímavou knížku a kouknu se na to potom
potom se podívám na tu, tu filmovou adaptaci. Takže máš, že si neumím vybrat, jaký je můj asi nejoblíbenější. Dokončila jsi někdy knihu, která ti tak emočně vzala, že si další nemohla začít několik dní? Tak to se mi moc nestává, i přesto, že mě knížky hodně vezmou, tak potom začnu číst další. Ale knížky, které mě opravdu hodně emočně vzaly, byla právě zmiňovaná Room, nebo Monster Calls, ty byly opravdu, že jsem si říkala, nebo Hunger Games samozřejmě, že jsem si říkala, páni, tak tohle jen tak něco nepřekoná, ale normálně začínám knížky další den nebo jeden den třeba nečtu knížku a pak další den začnu, takže s tím problém se má. Je tady nějaké knižní místo, které se ti tak zalíbilo, že by ses tam chtěla někdy vydat? Tak já musím říct, že jsem četla hodně dystopických knih, ale většinou to jsou takové ty tragické dystopické, že to je taková ta špatná budoucnost, jako například v Divergenci, v Hunger Games, nebo v dalších knížkách, jako například jakou jsem to ještě myslela. No tak úplně přesně nevím, ale většinou jsou to právě ty špatné, takže nevím, jestli bych se vůbec někam podívala, ale možná bych se podívala jen tak naskok do Kapitolu. Ale už potom, co tam vládne někdo jiný a ne prezident Snow. Chtěla bych vidět, jak to pokračuje v Kapitolu, to by bylo zajímavé teda. And now here's my secret, very simple secret. It is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the eye. Tak tohle je můj oblíbený knižní citát, jak jste jistě poznali, je to z Malého prince. Říká to liška vlastně Malému princovi, když mu říká tajemství, když se s ním loučí, protože si jí princ vlastně ochočil, ale musí se zase vydat dál. A tenhle knižní citát mě vždycky tak strašně chytne za srdce. Já si pamatuju, jak když jsem byla malá, tak se mi Malý princ vůbec nelíbil, protože jsem vůbec nepochopila, o co tam vlastně šlo. Ale teď prostě se mi to strašně líbí, to dílo, které má v sobě strašně moc hezkých myšlenek a krásných citátů, hlavně s liškou. Ta část se mi prostě líbí nejvíc a je to prostě krásné dílo, které doufám, že se bude číst ještě dál a dál. Tak a to je všechno, doufám, že se vám tento booktech líbil, že jste se možná něco dozvěděli, nebo že jste si aspoň chvilku zkrátili, někde jste třeba čekali na tramvaj, nebo jste čekali na metro a nevěděli jste, co dělat, tak jste si chvilku zkrátili tímto booktechem a uvidíme se zase příště, mějte se!